S dalším měsícem v září přichází další velký svátek. Známe ho jako Mabon, a nebo bez těch zbytečně komplikovaných názvů, podzimní rovnodennost. To bod, kdy noc a den jsou stejně dlouhé. Je to bod určité stability, určitého ekvilibria. Zároveň samozřejmě, když vidíme září, je v stále měsíc, kde se sklízí úroda, kde je vynobraní a kde stále jsme vyživovaní hojnosti a můžeme děkovat za štědrost úrody. Nicméně mokoš, Mokoš ve svým méně přenáší celé další téma. Přenáší téma plodnosti zemi. Bohyně země. Ta, která musí být vlhká, mokrá, aby byla plodná. Mokoš. Máme tam to mokrý a máme tam koš. Koš plný úrody, plný dobrot. Koše, do které sbíráme houby a borůvky. Koše, které jsou symbolem rozmanitosti stravy, dobré výživy koše, které jsou taky symbolem plétení, splétání a různý výroby řemesel, kterými se zabývaly z pravidla převážně ženy. Že bohyně země je ta, o kterou se můžeme opřít. Jo, je to ta vlhká, mokrá, ale zároveň ta pevna, která je pod našimi nohama. Samozřejmě jejími symboly jsou veškeré přírodní, jevy, les, stromy, hojná příroda, úroda, ale taky kámeny, taky opora, taky ta, ta černá, plodná, mokrá zem. Ta, co nám teď trošku aktuálně v zemědělství velmi chybí. Takže ona je ta pod našima nohama. Proto často, když chodíme bosky, můžeme mít takový zvláštní pocit napojení a propojení, protože to je ten okamžik, kdy my se dotýkáme mokoši, dotýkáme se matky zemi a můžeme skutečně jí uctívat, šlapkama svých nohou. Takže možná je to je na čase, pokud ty dny jsou ještě takhle krásně teplý, tak vyrazit někam do lesa a chvíli šlapat bosky, aby jsme mohli zacítit to propojení s ní. Každopádně, ale to pevné, jo, ty kameny, ty skály, které nám dávají oporu, to, z čeho stavíme naše domy, všechno, co vyrábíme, co stavíme, jo, ty pletené koše, ale my spletáme nejen koše, stavby, Jo, látky, vše, co vyrábíme, ruční výroba, to je její obrovské požehnání. Takže možná, možné je na čase zkusit vyrobit něco z hlíny nebo něco utkat, protože totiž její obrovské požehnání a i taková magie je v tom, že nejde pouze o to vyrobit předmět. Jde o to, jak ho vyrábíme. V dnešní době čím víc se zabýváme třeba slow fashion, udržitelnou módou, recyklací, když začínáme přemýšlet, z čeho jsou ty věci vyrobeny. Zdá ten materiál je přírodní a zdravý, anebo je toxický. Jo, kým je vyroben? Zdá ta výroba znamená pro někoho toxický život plný utrpení, anebo je to někdo, kdo je dobře ohodnocen za svoji práci a může tam dávat poctivou péči a lásku do své výroby, do své práce? To jsou otázky, kterými čím dál víc a díky bohu se zabýváme. No a to se taky doména mokoši. Jde totiž o to, že když já něco vyrábím a to může být to, že vařím, jo, nebo to, že zavařuju, vlastně to je to období, kde zavařujeme že jo, ty sklenky. Um, nebo když zaplétám cop dceři, nebo když zašívám díru, nemusím tkát komplikovanou látku, ale většina zná žentu a tam přišijeme nějaký knoflík. Ve všech tadyhle z těch mokošených činech můžeme přidat něco navíc. A za mě to je ta největší mágie. Vlastně mágie země je o tom, co dáváme do výroby, do předmětu, do hmoty. Takže jestli vařím s tím, že jsem naštvaná na celý svět, anebo s tím, že myslím na zdraví svých dětí a tak, jak předávám koření, tak trošku si pomyslím na to, aby byli zdraví, aby nám bylo dobře a pro harmonii a pro radost, tak věřím, byť je to takové čarodějnické a subjektivní, že skutečně potom ta polévka má úplně jinou kvalitu. Samozřejmě, že Masaro Emoto nám to trošku dokázal s vodou, že skutečně ta energie vliv má, a myslím si, že to vodou rozhodně nekončí. A vše, co vyrábíme, bude nést esenci toho, co tam v tu chvíli dáváme. Takže spousta rituálů jsou o tom, že něco vyrábím a vplétám s modlitbou. Jo? Spousta kultur, když třeba se zaplitá dívce, účes, tak tam se vkládají ochranné modlitby, například. Jo, nebo se vyrábějí nejrůznější šperky, který mají plnit nějaký účenek. Ať už podpory, nebo ochrany, jo, nebo třeba podpory pocitu lásky a radosti. Jo, vlastně kameny, celá doména kamenů, šperku. Co, jaký kámen nese za vibraci? Když ten kámen budu nosit, nebo když se ho dám do bytu, co mi ten kámen přinese za energii, za záři, za rezonanci? To jsou všechno domény mokoši. Takže co já vyrábím? A když nevyrábím nic, možná je na čase zkusit něco vyrobit a uvidět, jestli náhodou to ručně pletené nebo to ručně zašitý nebude trošičku jiný, než to, když to koupím nebo nechám udělat někým někde, Bůh ví, jak on se ten den cítil. Možná, když zkusím se vrátit trošičku z hlavy zpátky do těla, do rukou, jo, a zkusím znovu nějakou ženskou práci, typu vylepit pár talířů s dětma z hlíny, jo, nebo naučit se vyšívat na polštáře, například doma na polštáře, na ložní prádlo může vyšít naše iniciály s nějakým požehnáním. Jo, jak takovýhle jednoduchý činy můžou možná proměnit? Tak jako jemně, subtilně začít proměňovat náš rodinný život. Jak tam může začít dodávat takovou jemnou, subtilní, ale zároveň věřím, že velmi mocnou mágii. Mágii péči, lásky, která je přímo fyzicky vtkávána nebo prošívána do našich životů. Že stejně vaříme, stejně zapletáme copy, stejně uklízíme, tak proč to neudělat s tím něco malinko navíc? Proč to nebrát jako činnost, která není jen tak, aby už, ale s tím, že vlastně vytvářím určitý lektvár nebo vytvářím určité energetický pole v prostoru. A opravdu vzít tu hmotu, a tu mokoš vážně. Tak, aby ten koš byl plný nejenom těch dobrých plodů, které pozbíráme, ale i ty naši lásky a péči, protože věřím, že to má skutečný a velký dopad. Potom na to, jak se cítíme, jak se vnímáme, jak se nám žije, jak nám je, jak se můžeme podporovat. A samozřejmě nezapomínat na to mokré a nezapomínat i na to, že aby zem byla plodná, musí být mokrá. To, co je nám drahé, to, co chceme, aby kvetlo, musíme zalejvat a musíme o to péčovat. Nezapomínat, nic nebrat jako samozřejmost. Často to nejdražší, to nejdůležitější, to, co je nám nejblíž, partnera, rodinu, bezpečí, zdraví, my bereme jako samozřejmost. A řešíme nějaký s promenutím absolutní drobný ptákoviny. Místo toho, aby jsme si vzpomněli na to, co je tím skutečným základem našeho života, našeho štěstí. Aby jsme nikdy nezapomínali tady ty základy příslušně zalejvat. Aby byly mokré, aby byly plodné jako mokoš. Že nebrat se jako samozřejmost. Ale každý ráno, když se probudíme stále vedle sebe a přiběhnou za náma naše zdravé děti, tak si v duchu vzpomenout na to, že to není samozřejmost, že je to požehnání. Poděkovat a udělat ten den nějaký lásky navíc. Proto, aby tady ta harmonie zdraví a ty samozřejmí základy, které vůbec nejsou samozřejmí, aby mohly nadále vzkvétat v té plodné a úrodné půdě naší rodiny.